trenér, tak bohužel teda řekl bych vešla Grukula třetího ze čtvrtým, ten výsledek je dneska hodně jednoznačný, hodnocení toho zápasu v Tasovicích. Tak jsme samozřejmě asi tušili, že to dneska nebude jednoduchý a já jsem říkal, že dneska jako jediná cesta k úspěchu je to, že všichni půjdeme na stůl, možná někteří navíc, aby jsme tam byli schopni něco uhrát, protože teď samozřejmě dlouhodobě to není náhoda, že ty Tasovice jsou teďka nahoře a nám se to dneska moc nesešlo, no, protože to zranění samozřejmě toho Davida nás trošku zaskočilo, ale že dostali v sobě ten gól. A druhý gól, to byla tragédie, jako tam, že jo, Zdenkovi jsme moc nepomohli, protože jsme si dali vlastní gól a samozřejmě pak už to byl samospád a mě neví na tým trošku, no he, ne, trošku, ale mrzí mě na tým ten, nebo už je to vlastně další třetí poločas v řadě, kdy jsme v té defenzivě propadli a já do té obrané řady budu muset šáhnout. Bohužel teda, ale máte to hodně omezené ty možnosti, protože v zápase s Tišovem se zranil Filip Blažek, v podstatě máte jenom 4 beky, když navážu na tohle téma, takže tohle pohledu to asi pro vás bude hodně těžký to nějak měnit. No tak já jsem říkal, že tady jako Blansko, že jo, když budeme zdraví, tak můžeme tam čeřit ty vody nahoře. Ono se to, že jo, čtvrtý kolo, už se nám to sešlo, že těch absencí bylo víc, ale nějaké možnosti tam jsou, samozřejmě i šáno do toho dozadu, ale dneska třeba, že jo, dneska byla škoda, že nemohli sama třeba Momo Traore, který by nám určitě tady pomohl do těch breakových situací a budeme si muset poradit s tím, co máme. Dneska dostali příležitost kluci z toho, řeknu, neříkám, ze širšího kádru a ti, co neměli takovou herní praxi, a takže si mohli ochutnat, jak o čem ta divize je a dostanou příležitosti další hráči a budou si s tím se nějak vyrovnat. Bohužel ten výsledek je teda jednoznačný, aspoň teda pozitivum, řeknu, nasazení toho Zdeňka Veselého jako mladšího dorostence, že si myslím, že tu roli, i když inkasoval 4x, že celkem psychicky to zvládl dobře. Jo, tak já jsem ho nedostal vůbec pořádný tlak, jsem mu chtěli pomoct všichni, ale moc jsme mu nepomohli, protože on vlastně hned po minutě pobytu na hřišti chytil tutovku. Dali jsme si vlastní gól a pak mě na tým hlavně štvalo to, že mu kluci nepomohli v těch soubojích, v těch centrech, protože fotbal se dneska rozhoduje vápně a samozřejmě nemůžeme chtít tady po mladším dorostencovi, aby nám tam chodil a boural nám tam útočníky. Tam uměli samozřejmě pomoct stopeři a ti tu roli v tom obraným vápně vůbec nezvládli, protože co centr to gól a v podstatě tam moc šancí, co by nedali, nevybavuju a ten zápas dneska to byl prostě zápas blbec a když jsme si i v poločase něco řekli, tak jak to chceme v druhé půlce, tak vlastně hned první reakce končili gólem a v podstatě nebylo o co hrát, takže život, tam jsme sice nabokli nějaký tyčky břevna, ale nějaký šance tam byly, ale to se rozhodovalo úplně někde jinde a jako já jsem to říkal v kabině v půlce, že dneska v té divizi všichni umí bránit, všichni umí běhat a v momentě, když se tam v té agresivitě, v tom soubojích tomu nebudeme schopni přizpůsobit, tak ta problémovost na to stačit prostě nebude a dneska se to projevilo podle mě úplně v plné nahotě a to vítězství domácí je jednoznačný a nebyli fotbalově lepší, ale prostě chtěli to víc agresivně, napadali, vyhrávali souboje, to dneska dělá fotbal a dneska se celé jednoznačně nás přejeli.